Zdar lidi, já vás všechny vítám u nového videa ze Shakes and Fidget a mám pro vás pár novinek, dost významných, které se v poslední době udály. První je, že jsem konečně dokončil celý démonický portál, takže démonický portál pro jednoho hráče už je kompletně pročištěn, všichni protivníci jsou dole. V cechu samozřejmě už máme mnoho měsíců portál hotový, ale chyběl mi tady ten můj pro jednoho hráče, takže ten už je také dokončen. Žel, nenechal jsem si ten souboj uložený, že bych vám to ukázal. Nicméně podíváme se na další významnou událost, která s tím souvisí, a to je, že jako odměnu za vyčištění demonického portálu na lokaci Mrtvoostrov bych měl získat předposledního mazlíčka. Mrtvoostrov zde máme. Takže se hned na to půjdeme podívat. Ano, a je to tady epický mazlíček získán. Což znamená velmi významnou událost pro mě. Že když teď máme nově mazlíčka v ohni element doplněného, tak v ohni element samozřejmě už máme všechny. A teď ve stínu mám již dlouho toho epického. V zemi také. A světlo to šlo jako první, ten je celkem lehký za vyčištění věže. Takže zcela poslední mazlíček, jeden jediný mi zbývá. A to za vyčištění 14. podzemí Východerosu. Tady už se na nějakou dobu jsme se zasekli u ochránce, u 19. z 20. Věřím, že to nebude až tak dlouho trvat a i ochránce bude poražen. Nicméně, co mě těší, tak je jeden jediný mazlíček tritonec, který mi zbývá. Ostatní už mám všechny doplněné. Takže to je první významná celkem věc. Druhá, hráč Thierry Henry, člen našeho cechu, pěkný level, kde tě máme tady 455, tak dokončil celé tornádo, tedy zdolal 1000 pater z 1000 a ty poslední tři mi poslal na videu. Když natáčím videa, tak že by se tím chtěl, řekněme, pochlubit, takže hned si ukážeme Thierryho Henryho, jak dokončuje tornádo a uvidíte tisíce jeho protivníka v tornádu, takže jdem na to. Tak to byl náš Henry v akci, viděli jste, jak vypadá zcela poslední finální protivník v tornádu. Veliká gratulace teda Thierry Henrymu, dokončil tornádo, takže mu moc blahopřeji. Má pěkný level 455 a 172 milionů životů, což při takovém levelu a statech se samozřejmě tornádo zdolává jinak než u mě, který je ani ne ještě 400 zatím.
Nicméně jsem si uvědomil jednu věc, tím, že jsme se soustředili na ta cechovní podzemí, ke kterým se ještě na konci videa vrátím, jak to s nimi momentálně je, tak jsem se spíš soustředil v poslední době na starodávnou školu magie, zkoušel jsem ten Východeros, případně Stíný svět, a na tornádo jsem mnoho týdnů ani nešáhl. Takže máme tady 148 milionů zlaťáků. Já si tedy hodím na sebe pár zvýšených statů inteligence a dále XXL lahvičku a zkusíme si také i my nějaké to tornádo zdolat. Takže držte pěsti, 491. A jde to hodně dobře, koukám. Tenhle byl hodně lehký, teda to jsem nečekal, takže jdem pokračovat dál. To už je těžší, 104 milionů životů. Ale hratelné to stále je, paráda. Tak jestli se podaří, dáme to do 500, mohli bychom dnes být level 400. Výborně, a je to tady. Já jsem řekl 400, omlouvám se lidi za takovou blbost, já jsem se přeřekl, 398 jsem samozřejmě myslel, 400 to bych měl hodně velké sebevědomí. Ale cíl splněn, 398 získána a další protivník padnul. Já to dám do té 500 a jelikož to je hratelné, tak ať to uzavřem, ať máme aspoň polovinu zdolánu. A od 500, když ještě to budeme zvládat, tak už to nechám, protože za A dochází místo v batohu, za B bych si chtěl nechat tu 500 dále na epiky. Tedy až bude epický víkend a šance na nalezení epiků větší, tak další podlaží budeme zdolávat. Já se podívám, cože to vůbec sbírá prsten. Jo, ten nám padl a hned ho máme za 20 milionů životů, což je super. Takže ještě 4 podlaží. Oh, tak to bude pohodička. 31 miliony životy. Obrátňák, ten je tež v klidu. U mě jsou nejhorší teď válečníci, protože ti mají fakt mraky životů, už přes 100 milionů. Jo, válečník 106. Ale paráda, bez problémů. A jsme u 499. Tak mám radost, dozvěděl jsem se novinku, se kterou jsem ani skoro nepočítal, že tím, jak jsem si dal těžit drahokamy, jelikož už důl mám na 20 a vylepšil jsem si tady u kováře nějak předměty, tak je hratelné u mě tornádo, na kterém jsem se předtím zasekl a zkoušel jiné podzemí. Což mě připomíná poslední věc, taková důležitá, tentokrát smutná, jak je to s cechovními podzemími. Pokud jste viděli už předtím to moje video, pro jistotu posílám vpravo nahoře odkaz, tak jsme dali s našimi posilami 95. cechovní podzemí. Nicméně 96. už je nad naše síly a potřebovali bychom ještě asi několik silných hráčů. Tak dva, tři by jsme potřebovali silné hráče, aby 96. bylo hratelné. Takže to je naopak ta horší situace, kdy cechovní podzemí jsem trošičku podcenil. Doufal jsem, že se přiblížíme k té stovce, nicméně, že 96. podzemí ještě chviličku si bude muset počkat. Jinak tady pod světí dokončuju prakticky. Hlavní budovy mám už dlouho na 15, takže dostavuju troly na 15, skřety mám na 15, takže šeru a zvládáme v pohodě. Ani se skřeti na to skřeti trolové a správce k akci většinou nedostanou.
Aha, tak na to se schválně podíváme. Správce si škrtl, ale ty staty 227 tisíc a 683 milionů životů jsou samozřejmě, ty to řeší, takže když náhodou to nevyjde na skřety, jakože obvykle skřetí stačí, tak správce to bohatě vynahradí. Pevnost také už blíží se pomalu k závěru, drtivou většinu budov už mám na maximu. Momentálně dostavují kovárnu, takže pár zbývajících posledních budov a mám i pevnost hotovou. To bude z dnešního videa všechno, potěšilo mě teda tornádo. Jak je vidět, tak zatím ještě nějaké podlaží zdoláme, takže jakmile bude epický víkend, tak hned jedu dál, ať je nějaká ta šance na získání epiku. A já se s váma loučím, lidi, takže to bude z dnešního videa všechno. Díky za zhlédnutí, mějte se hezky a čus.